Čau, já jsem Ryu, hrajeme Zaklínače 3 New Game Plus. Právě se s Vesemírem vydáváme po stopách Yennefer. V minulým partu jsme překousli to, že nemůžu si nasadit zpátky svoje zbraně, protože dostali level boost. Ale ještě budu muset udělat jeden level, abych mohl si aspoň nasadit normální meč. Stříbrný, ten je až od levelu 61, což je neskutečný. Si vemte, aspoň, že vám to dá ten stříbrný na začátek, to je jediný štěstí, ale i tak je to trošku stupiní, že to boostne level těm zbraním. Źle się wojna dla naszych toczy. Tak, už ale jdeme cestovat dál a snad najdeme co nejdřív Yennefer. Ale pozor, Vesemír, nebo tam blítneš do těch mrtvol, to udělám já, vydrž. Blesk! To je další věc, že fakt hodně prostředí je tady interaktivní. V této hře, to je neskutečný. Na RPGčko takovéhle rozloze, tak propracovaný svět, nádhera. Můžu vám říct jedno, teďka nedávno jsem hrál Skyrim na kompu, já vím, že Skyrim už je přece jenom starší. S modama ještě chci upozornit a prostě ne, nedosahuje to těch detailů. Já jinak Elder Scrolls jako nemám nic proti, jo. Ale nikdy mi ty hry nepřipadly kvalitou až tak jako prvotřídní, jako třeba právě Zaklínač hry. Po technické stránce samozřejmě. Tam hodně pokulhávají animace, ty jsou úplně jak z předminulé generace, ještě to pomalu jak z éry PlayStation 1. Na to by mohli zamáknout chlapci. Když už tak dlouho používají stejný engine, víceméně, tak aspoň zamáknou na těch animacích. Do dalšího DL The Scores. Tak, a už tady máme náš první job zaklínačský. Griffina, já si šáhnu na koní prdel, proč by ne? Gerali Prajer, že? Ho seknul do krku takovým excelentním baleťáckým movem, který by vytkl Siri, ale sám si ho vystříhne. A prostě další generace konzol je super v tom, že ty cutsceny jsou real time, ale viděli jste to, co to udalo z medvědí zbrojí, já jsem neměl svoji sukinku. Je pryč, moje sukně je pryč. Ten Griffin mi utrhl a zmizel s ní. Jak to? To je právě ten důvod, proč tuhle tu zbroj mám, protože ta sukinka vypadá tak dobře. Kauži asi mám zase zpátky, byl nějak blbě načtený. No možná ona nemá lot asi, podle mě. Protože vlastně ona měla být vidět jenom na mě, ne? Ne, to je blbost, když jsem hrál předtím tu hru na tom hřbitově, potom tam s Ciri, jak je ta kamera z dálky, tak tam jsem to měl, nevím, asi nějaký glitch. Což je celkem obvyklý, nic nám nedlužíš. Nic nám nedlužíš. Vesemír nevěřícně kouká, jestli jsem debil nebo zaklínač. Si radši vezmu slevu, než pár peněz. To využiju víc. Aspoň, že ten pán nepřišel o knír. Tak, pevné kobiety. Nevysoká, černé, dlouhé vlasy. Viděl jsi takovou? Ne, ale tu v białym sadzie jest karczma, jedyna w okolicy. Przejezdni często tam stają, to może się czego dowiecie. Poza tym gospodyni to moja kuzynka. Wspomnijcie, że bram was przysłała... A jste bez tak všichni sestřenice a bratranci, já bych se za to vsadil klidně, takový redne cáci. Si tady mejtujou mezi sebou. Vesemír je od krve, jak to? To z nic tak strašného se nedělo ještě, ne? To zrovna schytal, jo? Tak, plesk, klepno a jedeme dál. Zajímalo, jestli ten peš třeba ještě nevylepšil klepnu, třeba teďka bude jezdit normální. Já vím, že to zní nemožně, ale jako stát se to může, že to spraví, jo? Wszędzie trupy, smród krwi, spalenizny. Potwory czasem od tego wariują. Nie mówię
wiodą ludzie. Musimy uważać w tym białym sadzie i wyjechać, jak tylko się czegoś dowiemy. Pozor, dzieci. Vesemir to dziecko przywałcował. A nie tak, jak si myslíte, normálně ho prostě zajel. Vždycky skočím s tím koněm, místo aby vystoupil. Vesemírku, co tam včíješ na ty husy, já jsem tě viděl. Tupláky už jsou připraveny pro Geralta do každé ruky, Geralt zásadně pije s dualama. A Vesemír to dá jen v jedné. Čeho? Chce nějakou speciální službu. Nie żadne to, tylko herb, te merskie lilie i mają tu wisieć. To już nie jest Temeria, dziadku. To już Nilfgaard. Po moim trupie. No aspoň, že ho nevykastruje přímo tady v té hospodě. Prvalo to strašně sere, štít ho sere, ale to, že lidi s tím nesouhlasí, tomu je jedno. Mu jde jenom o ten štít, aby tam nevisel. Jdeme právě včas. Plájas přišli do baru. To je jeho bratranec. Jsem poznal podle toho knírku, naprosto totožný. Tam ten pán sotva měl obličej. Nemá za co, jesteśmy navykli. Ludzie tu nerwowe. Nie dość, że dopiero co wojska przeszły, to jeszcze gryf nam się zaląkł. Tak, paníko, nedají správně, my jsme zaklínači, my se vám o toho grifa postaráme. Za tu správnou cenu můžu-li dodat. Mości, Wiedźmini, jadło i napitek na můj rachunek. Co podať? Máš tady rušno. A zbroj vypadá prostě pěkně. Já jsem sice uznavač lehčejších zbrojí, ale oni tady všechny ty, na ty master úrovni už mají chainmail a tak, takže oni všechny vypadají celkem těžký. Ale ta medvědí vypadá fakt pěkně. A ještě další styl, co mám rád, je běhat naprosto bez vrchu. Jak to bylo u White Wolf traileru, který měl být na PS3, zaklínač. Kdysi dávno, jestli si na to ještě vůbec někdo z vás konzolistů pamatuje. Tak právě proto vždycky lítám bez vrchu. Takový easter egg, odkaz na právě na ten trailer, kde zaklínač Geralt trénoval jenom tak v trenclích. V zimě ještě navíc to bylo. Nezajímalo ho to. Szukam pewnej kobiety. Ciemne włosy, fiołkowe oczy, ubiera się tylko w czerwonym. A jsem právě ještě přemýšlel, že teďka tady v tom New Gameu budu se snažit dostat karty a říkal jsem si... pakit, stejně to někde propásnu, musel bych se na to strašně soustředit, musel bych si hlídat, kde jaká je a já na to prostě nemám nervy. A na druhou stranu mohl bych to zkusit aspoň, že? Takže dáme karty! Nebojte, paní, my to zkusíme, ale ještě pro mě ukažte, co máte, a doufám, že mám peníze z minulé hry. Když jsem jich tam moc neměl teda, no. 500. Já jsem ještě zrovna upgradeoval zbroje a nakupoval zbroje. Abych měl na New Game zbroj, která si mi bude líbit. Tak, ale dobrý, na ty karty mi to vystačilo, takže paráda. Děkujeme, paninko, za všechno. Vás rádi navštívíme ještě. I když tady nebudete. A Vesemír to seriál, místo aby se šel ptát, tak si jde sednout do rohu a chlasta. Za patronkami? Daj spokój, ještě nie zniedołężniałem. To popytam o Yennefer. Tylko pamiętaj, lepiej, żebyśmy nie zwracali na siebie uwagi. To bude těžký s bílýma vlasama a žlutýma kočičíma očima, kámo. Tak sedláč, ty co mi pověte. Šukám kogoś.
Taky teďka se budu snažit nepoužívat to přesvědčování. Ale publicky budu jim vyhrožovat. Prosti. A tak jim nemůžu vyhrožovat, nevadí. Nikt z tobą gadać nie będzie. Jak ci kompanitrza, to do obory i z bydłem się przy żłobach obraca. Toś mu dosrał drogi. Říká to pravý prase. Tracę cierpliwość. Tak, już muszę wyhrożować, nice. Reszty wasze głowy potoczą się po ziemi. Myśmy tylko sobie dworowali. Nie Geralt twierdział. Była tu kobieta o kruczoczach. Na jedną si dla srandu, panu, aby mnie upadł czepiczek. Čepeček mu upadne, ale já mu ho přibiju hřebíkem, takže mu nespadne parchant jeden. Tak, co vy tady hastlas? Hrajete karty, mastíte to tady? U toho stolu? Tak já si to taky přijdu zamastit. Mastodonti jení. Kam se poděl ten další? Geralt ho zasedne. Rozdupal. Pod stolem. Zwyczajny z Rivi. Szukam pewnej kobiety. Długie włosy, ubrana w czerni biel. Widziałeś taką? To si miała Geralt. Myślę, że nie. W przeciwieństwie do gminu wiem, że zwiastunka wojny to tylko bajeczka. Nie spodziewałem się, że spotkam tu naukowców. Proč takový vzdělanec stráví své volné chvilky mezi takovýma buranama? Jadę na front. Taky asi jede na fistech, podívejte si na ty jeho oči. Naprosto rudý. Z černalý. Je feťák. Ještě větší zoom do rypáku. Budeme ho podporovat, třeba si toho dočkáme v nějakým dalším spin-off Zaklínačovi, jeho knížky. Ach, widać, że brak ci akademickiego szlifu. Gwałty i okrucieństwa to detale bez znaczenia dla przebiegu wojny. Inherentny dla konfliktów koloryt, można rzec. Mhm. Rzeknij to ludziom, którym spalano domy. Zwiastunka wojny, o czym ty mówisz? Ludzie gadają, że nocami przez pola jedzie zmora, która wygląda jak piękna kobieta. Taka, jak opisałeś. Ciągną za nią wojska, a tego, kto przetnie jej drogę, czeka nieszczęście. Za to ostatnie... Powieści się teraz szerzy hodnie rychle. Nie. Już to jest legenda, a to jest dopiero czerstwi. Wojna dotarła już do Nowigradu? Nie, ale to kwestia czasu. Z jednej strony rzeki Nilfgaard, z drugiej Redania. Łypią na miasto jak psy na smakowitą kość. Jednemu władcy ta kość stanęła w gardle. Prawda. Cenimy w Nowigradzie naszą wolność i wiemy, jak o nią zawalczyć. Mhm. Zwłaszcza uczeni. Walczyć można nie tylko mieczem. Nie zapominaj, że to architekci z naszej akademii zaprojektowali miejskie mury, których nie skruszyła jeszcze żadna machina wojenna. Muszę iść. To říkáš, ty vole. Czekaj, Wiedźminie. Ale z takovým kloobercem ti nemůžu uvěřit. Padá to jak lítající talíř, vole. Chtěl bych uvěřit, ale nemůžu. Tak dobrá, jdeme si zamastit. Vyborně, už ti tlumače zasady. Já vím, jak si to hraje, prosím tě, tohle to není moje první rodeo, ale doufám, že neprohraju. No, tak ty what the fucking shit, no way. Takový karty jsem fakt nepotřeboval. Jsme na tahu. Tak mu natáhne. Jak, co bys dala tahle ta karta? Jo, hází mlhu, takže to nechci. Já prostě nevím, ale já vždycky rád začínám katapultem, z nějakého důvodu. Moje úchylka nejspíš. No, dobrý, zatím on tahá lučišníky, protože má nilgárdskýho chuja. Já bych ho teďka mohl oprat. Ha, čil začíná ta pravá hra teda.
A je to tady zvrat. Spíš přemýšlím o tom, že bych teďka vynechal, protože on stejně, ať tam hodí co chce, tak mě bude těžko dohánět. A já když tam něco hodím, tak si tím akorát podělám. Takže já teďka vynechám tak radši. Dívejte, kolik karek musí vyházet, aby mě dohnal. Hurej, konečně mě dohnal, už mám jednu kartu, to je vosel. No ježiš, vyhrál kolo, ale to není celá válka. Možná ví, co dělá, ale... Ty vole, teďka mě napadá, že on to furt může vyhrát ještě. Tak možná ne, no. Že to byla jeho poslední karta. Ty vole, to je učenec. Vypatlaný Geralt. Zmutovanýho. Být ne jak nic. No dobrý, tak to bysme měli, pane učenec. Děkuji vám za hru. Jsem Geralt, cestovatel v čase. Já jsem tuhle tu hru hrál, pak jsem ji vytvořil v minulosti. Stal se v ní mástrem. Dvojnásobným. Ve dvou dimenzích, kámo, nemáš šanci. Zrovnou to můžete všichni vzdát na začátku. Tak, ještě skočíme tady za panem DLC menem. Šukám kobiety. Jak wszyscy? Nie, nie jak wszyscy. Ta pachnie agresem i bzem. Ubiera się w czerni biel. Miała to odpowiedzieć. To jest tutaj połowina. Szczytek. Ale to wiecie, że si da nas zaklinać. Mnie to ją tak nie složi. Tady Geralt już ma natrénoval. Tady możecie to wypić, kiedy chcete. A nie složił to, ale w przedchodzich dílech to był jeszcze amatér. Stačilo málo, už se válel pod stolem. Pověděl, jak má na jméno. Ale dobře jim opisávajš. A já mám tak. Raz což uslyšu, nikdy nezapomínám. Čím se zajmuješ? Kým jesteš? Řekni nám, kdo pak seš. Řekni nám, jsi DLC, má. Do úzvuk. Přibuenda to závod? Kiedyś handlowałem lustrami, więc wesoła gawieć okrzciła mnie też panem lustro i szklanym człowiekiem. Glasmy. Nebo nějak tak, sakra. A teď nevím, jak je to v angličtině přímo. Tež pytanie. Z ballad mistrza Jaskra. Dla biednego handlarza to jedyna okazja... Ale je to prostě DLC, mám toto. No, chyba, že má się tyle szczęścia, co ja. I trafia się na bardzo cierpliwego Wiedźmina. Na samego Geralta z Rivi. Rzeźnika z Blaviken. Mnie też znasz z ballad mistrza Jaskra. Ale o, troszkę si pokecamy, ať se dozwijmy toho co nejvíc. Hej, díky kámo, to se neví, často, že by někdo připil na zdraví mutanta. Já si chci taky jelknout. No mi ukápne slza. Zgadłeś, to miłość. Instant boner dneska ráno, kámo. Z rána stopor, co víc chceš. Zanim się nie pojawiłeś do głowy, mi nie przyszło, że to Yennefer. Kto by pomyślał? Do rzeczy. Zwiadowca z Nilfgaardzkiego garnizonu ją widział. Gdzie? W ich obozie. Wpadła tam w środku nocy. Czerń i biel, agrest i... Tak, wiem. Zamieniła kilka słów z dowódcą garnizonu i pognała dalej. Gdzie? Wszystko się tutaj dal do pohybu. Nie jestem a bez mnie. W garnizonie. Dzięki. My ludzie gościńcy dzięki. Musimy trzymać się razem. Może kiedyś ja znajdę się w kłopocie, a ty będziesz w pobliżu. Jojo, ja tutaj budu, kámo. What? Już tohle to jest samo o sobie dziwne, że ja się otoczymy, a już tutaj nigdy není. Tak, jeszcze jeden pozdrawić Vesemira na rozloučenou. Zabijem kočku, protože to je free maso. Ne, teďka ještě ne. Je to nepotřebuju. Vesemire, já ti jako mistrovi musím sdělit, kam jdu, a mě nehledáš.
Jeśli tak jest, tak usnysz. Wiesz, że minęło już ponad pół roku, odkąd załatwiliśmy Biesa z Worunę? Tak, Biesa. I nie tylko. Jak się nazywał tamten sukinsyn? Drugan? Niech mu ziemia lekko będzie. Dawniej wszystko wydawało się prostsze. Potwory były złe, ludzie dobrzy. A teraz Bóg ma twarz. Tak, że cieli ty ma zaklinać. Dawniej było dokładnie tak samo, tylko już zdążyłeś zapomnieć. I myślę jako, samozrejmie, sam masz prawie her. Na karku, więc nie je to pomichane. Przyjścieli są dobre, lidi są zli. Na razie. Jest tam velký bordel. A do toho přijde Geralt, který to všechno vypleská. Hlava nehlava, monstrum nemonstrum. No nic, já vám každopádně děkuju za to, že jste se dívali. Geralt se s váma loučí a těší se na vás v dalším partu Zaklínače 3 Ultimate New Game Plus No Gwent Card Edition. A do té doby, zdar. Taky nezapomeňte dát like tomuto videu, subscribenout se, anebo se podívat na mé facebookové stránky. Děkuji.